Italien. Wahrscheinlich da mehr Panove. Mit dem Wasser der Schnee, bis nicht sie landen, Granitz. Aber ich war gerade beschäftigt, aber nasche Staro, Kastanovo Allee. Annette Groß, mir Jekla, je wie Mate Sebo, wie Bonje Pschekla da Telle. Tak, da wollte Bude Taki im Lovit Niemtschine. Die Kastanienallee ist ca. 180 Jahre alt. Tato Kaštanová alej je zhruba 180 let stará. Es sind 168 Bäume, davon 139 alte Kastanien. Je tu dohromady 168 stromů a z toho 139 vlastně jsou velmi staré kaštany. Wenn es um den Erhalt einer Allee dieser Größenordnung geht, ist eine kleine Gemeinde wie Lankenkranitz vor einer schier unlösbaren Aufgabe. Co se týče péče o tak rozsáhlou alej, jako je tato, je obec velikosti Lankenkranitz postavená před téměř neřešitelný úkol. Wir haben zwei Gemeindearbeiter und eine sehr engagierte freiwillige Feuerwehr. Máme celkem dva pracovníky, kteří jsou tedy ve správě kraje k dispozici, ale vedle toho máme velmi angažované hasiče. Und zusammen kümmern die sich um den Baumbeschnitt der meisten Bäume in Lankenkranitz. A ti se společně starají o veškerý porost v okrese Lankenkranitz. Und hier in der Lee haben wir eine besondere Problematik, das hatte Frau Groß eben schon angesprochen. Die Alleen sind nicht nur alt, sondern wir haben auch einen Befall der Miniermotte, die ist wahrscheinlich bekannt, die Motte, die Kastanien anfällt. V této aleji máme ještě navíc jeden speciální problém. Ty kaštany byly napadeny, a teď mě omluvte za ten termín, je to nějaký druh molu, klíněnka. Tak. A vedle této klíněnky jsou stromy také napadeny bakterií a proto je nutné co nejrychleji odstranit veškeré listí a to listí i hned spálit. Das ist keine leichte Aufgabe, auch wenn sich das vielleicht so anhört. To není zrovna jednoduchý úkol, i když to tak může se na první pohled zdát. Es hat vielleicht jeder mal einen Baum im Garten, das Laub entfernt, 168 Bäume, da kann man sich ausrechnen, wie viele Stunden Laub dazu kommen. Každý z vás, kdo má na zahradě nějaký strom a musí to listí schrabávat, tak si dovede představit, co je to za práci. A teď to vynásobte 168. Na silnici bývá zejména v létě v podstatě neustále zácpa. Je tu mnoho aut, protože je tu také mnoho turistů, kteří sem jedou na prázdniny třeba s rodinou a jedou většinou autem, protože dostat se z jedné části ostrova na druhou vlastně můžete víceméně hlavně autem. Ty stromy podél silnice to mají opravdu těžké, protože jsou velmi blízko silnice. Viděli jsme tam i určité rozšiřování nalevo té silnice. Deswegen hat man rechts hier versucht eine neue Reihe Bäume aufzubauen. A proto po pravé straně je pokus tedy o druhou řadu alejí. Byla vysazena nově druhá řada. Weil die Buchen, die Rotbuchen das wohl auf Dauer nicht überleben werden, dieses hohe Verkehrsaufkommen. Protože ty buky, které zde doposud stojí, to zřejmě dlouhou dobu nevydrží a nepřežijí tak hustou dopravu. V létě je to tu skutečně auto na autě, v podstatě nebo hned za autem. A zvláště pro autobusy je to velice obtížné. A už léta musí ty stromy trpět vlastně velký stres, který zvláště v těch letních měsících zde zažívají. Zu Rügen, eine
Insel von sehr bizarrer Gestalt und vielfältiger Kulturlandschaft. Rujana je velice členitý, zajímavý ostrov s krásnou kulturní krajinou. Putbus ist ein Ausgangspunkt für die Anlage von Alleen auf Rügen. Město Putbus, které tu vidíme, bylo výchozím bodem pro zasazování a tvorbu alejí na Rujáně. Alleen verbinden Orte, führen zum Ziel. Aleje jsou vlastně spojující cesty, které vás vedou k jinému cíli. Sie spenden Schatten, wir müssen bedenken, zu dieser Zeit ist man zu Fuß oder zu Pferde gereist. Aleje tehdy dodávali stín. Musíme si představit, že tehdy se cestovalo především pěšky nebo na koni. Und Alleen sind ein Element ganz bewusster ästhetischer Landschaftsgestaltung. Aleje byly naprosto vědomou tvorbou, estetickou tvorbou krajiny, estetickým ovlivňováním krajiny. Und von Putbus ging die bewusste Landschaftsgestaltung auf Rügen aus, mit diesem Mann Wilhelm Malte, Fürst zu Putbus, der in dieser Zeit eine bedeutende Rolle auf Rügen gespielt hat. Na obrázku vidíme Wilhelma Malte z Putbusu, tedy zu Putbus. Z tohoto místa z Putbusu se šířil po celém ostrově, po celé Rujáně toto vědomé utváření, kulturní utváření krajiny. Malte zu Putbus war später Eigentümer fast von drei Viertel der Insel. Malte zu Putbus se postupem času stal majitelem téměř tří čtvrtin ostrova. Er war sowas wie der kleine König von Rügen. Můžeme říct, že to byl takový malý rujanský král. Und hatte beste Kontakte zum schwedischen König, aber auch nach Paris und so weiter. Udržoval dobré kontakty nejenom se švédským králem, ale například také s Paříží. Malte zu Putbus hat sich aus verschiedenen Ländern Samen schicken lassen und seine Gärtner haben dann die Bäume herangezogen und sie schrittweise an das Klima hier gewöhnt. Zum Beispiel gibt es im Park eine gelbblühende Kastanie, die... Kníže Malte zu Putbus si nechal posílat semena z celého světa a jeho zahradníci ty stromy postupně přizpůsobovali místnímu klimatu. Die Gestaltung hat sich an dem Vorgefundenen dieser Landschaft orientiert, am Hügelrelief, an den Restwäldchen und nicht einfach alles abgesägt und neu geplant, sondern das Vorhandene integriert. Byla použita původní krajina, původní relief, původní rostliny, když se vytvářela tato kulturní krajina. To znamená, že oni to všechno neposekali, nevyrovnali, ale pracovali s tím, jak ta krajina vypadala předtím. Und diese etwa 700-jährigen Eichen im Park sind die ältesten Bäume auf Rügen. A tyto zhruba 700 let staré duby jsou nejstaršími stromy na Rujáně zároveň.